Tady je ukázka video odemykání garážových vrat. Je to pro 6 členů rodiny. Každý bude mít svoji kartu. Takže tady je teďka piezo, které je vlastně napojené místo relé. Takže potom, co to bude v provozu, tam bude napojené místo piezo relé. Takže já když tam přiložím kartu, tak to na 200 milisekund zcvakne relé a spustí to otvírání garážových vrat. Mám tady karty a tady mě to ukazuje, takže tahle je moje, takže píp, dveře se otevřely, druhá, píp, dveře se otvírají, třetí, píp, dveře se otvírají, čtvrtá, dveře se otvírají, pátá, dveře se otvírají a šestá náhradní, dveře se otvírají. Teďka můžu vzít nějakou jinou. Tady je nějaká obyčejná karta. A teďka už to nevezme. Ukazuje to tu její kód, ale už to nevezme, takže to vezme jenom ty, co jsem si zanesl do skeče. Místo karty se dá použít i klíčenka, takže můžu mít buď kartu nebo klíčenku na klíčích.